Dobrý den, takže dnes se budeme věnovat čtvrté kapitolce. Projdeme z ní všechny příklady až na tři, až na čtyři dvojku, čtyři čtyřku a čtyři sedmičku. Ten důvod, proč je přeskočit, je čistě kapacita látky, kterou jsme schopni jako za jeden semestr odučit. Ty příklady, tak jak jsou ve cvičebnici, tak jsou úplně v pořádku a určitě doporučuji si je potom projít, jo. A samostatně ty návody jsou hodně detailní, takže byste měli být schopni je dopočítat a neměl by to být problém. A druhý důvod, teda, proč se přeskakuje 4-4, je, že velmi často to potom navádělo u zkouškových písemek studenty k chybným postupům. Jo? Takže chceme se věnovat těm příkladům, které jsou potom důležité pro další kapitoly a které se budou objevovat v zápočtových a zkouškových písemkách. Takže rovnou se pojďme podívat na 4.1, kde máme za úkol spočítat entropii n molů ideálního plynu o teplotě T v objemu V. Jo, takže máme uzavřený systém, že jo, protože tady nám autoři přímo řekli, že máme n konstantní počet molů látky a ten se nebude měnit, takže jenom jo, rovnou předesílám, jak na to půjdeme dál. No a jo, tady vyjdeme z prvního principu termodynamiky pro uzavřený systém. Je to takový standardní postup, když chcete určovat entropii. Jo, takže jo, už jsme ho minule viděli. Tak, pro čtyřhvězdičkový vztah. Takže první princip termodynamiky, když se napíšu pro uzavřený systém, jo, tak to je, že dU je TdS minus PdV. Super, a abych z toho hledal entropii, tak já budu potřebovat si umět vyjádřit diferenciální formu entropie. A já potom najdu takovou funkci, která mi bude generovat, jo, příslušnou diferenciální formu. Jo, víme, že je to exaktní diferenciální forma, že, jo, že takovou funkci určitě najdeme. Tak, dobrý, takže tady z toho si vyjádřím ds, no tak to je prostě 1 lomeno t du plus p lomeno t dv. Tak, nám by se líbilo, že hledat to jenom v těch proměnných, které máme v zadání. A v zadání bylo, že máme entropii ideálního plynu, který má teplotu T a objem V, takže bychom to chtěli najít, jo, jako funkci T a V. Takže si rozepíšu du do T a V, tím teda zároveň říkám, že umím najít takový, nebo že popisuju systém, kde vnitřní energie je funkce teploty a objemu. Takže když to udělám, jo, tak tady bude 1 lomeno T, du dT za konstantního V dT, plus du dv za konstantního t dv a s tím p lomeno t vůbec nic nevymyslím, takže dostanu tohle. Teďka dám dohromady všechno, co je u dv a nechám zvlášť dt a pak se podívám, co s tím půjde dál, takže tady budu mít 1 lomeno t du dt za konstantního v plus p lomeno t dv, tak plus teda 1 lomeno t du dt za konstantního v dt. Tak a já teďka budu chtít najít takovou funkci s, že tahle hranatá závorka bude její první parciální derivace podle v za konstantního t a tady tenhle ten člen bude první derivace s podle t za konstantního v. Abych to mohl udělat, tak ještě s těma koeficientama si musím chviličku hrát. První, který hnedka nějak jako přepíšu, aby s ním dál šlo pracovat, je, že si uvědomím, že tohle je cv, že to je tepelná kapacita plynu za konstantního objemu. Jo, tady rovnou upozorňuji, že stejný vztah neplatí pro cp. Jo, z čeho platí tenhle ten, no, tak to je první princip termodynamiky, když si z něj člověk napíše tenhle, nebo když se ho napíše v tomhle tom tvaru a bere to za konstantního objemu, to znamená, že dv bude 0, tak já tam dostávám, že teda ds je 1 lomeno t du, jo, no a já si každý z nich rozepíšu do proměnných t a v, beru to pořád za konstantního objemu, jo, tady ten, nebudu vypisovat, tam je to prostě nula, že jo. No a když se potom podívám, jo, vezmu všechny členy u dv, ty škrtnu, tak tady mi zůstane prostě jenom přesně t ds dt za konstantního v je to samé, co du podle dt za konstantního v, že jo. Jo, tohle to je, to mi zůstane u dt v té rovnosti diferenciálních forem.
Jo, takže tenhle ten vztah platí, ale stejný vztah s konstantním P neplatí. Na to pozor, jo, takže jenom rovnou to tady předesílám. Občas se stane, že studenti zkouší napsat teplnou kapacitu za konstantního tlaku jako DU podle DT za konstantního P, ale to nejde. Tak, super. Takže teďka budu umět tenhle ten koeficient zintegrovat podle téčka, že jo, protože tady CV už je konstanta, že jo, do nějaký hodně dobrý aproximace a téčko je to, podle čeho budu chtít integrovat. No a tady, když budu chtít integrovat podle Včka, tak mám pořád problém, že jo, tam potřebuji se nějak zbavit toho P. No a přesně na to použijeme čtyřhvězdičkový vztah, že jo, protože když se člověk podívá na teda čtyřhvězdičkový vztah, že jo, že DU podle DV za konstantního T je to samé, co je vida. Já jsem tady špatně přepsal pro mě, ne, že jo, pardon, tady má být DU podle DV za konstantního T. DU podle DV za konstantního T, jo, to je tenhle ten člen, to se moc omlouvám. Dobrý, takže DU podle DV za konstantního T ze čtyřhvězdičkového vztahu je teda TDP DT za konstantního V, že jo, minus P. Super, takže když sem za tady to dosadím, že jo, tak 1 lomeno t, to se mi škrtne tady s tím, a pak tady budu mít minus p lomeno t a to se mi požere plus minus s tím. A takže můžu dál pokračovat a teda tady tu hranatou závorku, že jo, já si přepíšu na teda dp podle dt za konstantního v a nic víc tam mít nebudu. Tak, super. Takže teďka, jo, když to dám dohromady, tak teda říkám, že DS se rovná DP podle DT za konstantního V DV plus 1 lomeno T CV DT. Jo, a já mám teda najít takovou funkci S, která bude mít takovouhle diferenciální formu pro ideální plyn. No a takže pro ideální plyn, co to znamená? No, tak když vezmu ideální plyn, tak to mi říká, že ten plyn splňuje stavovou rovnici ideálního plynu a já umím určit tady tohle, ten koeficient, to dp podle dt za konstantního v, že jo? Protože když si vezmu, že p krát v je teda n rt, tak z toho p je n rt lomeno v a dp podle dt za konstantního V není nic jiného než NR lomeno V, že? Tak, super. A tohle se teda umím zase dosadit do toho diferenciálu entropie a tím pádem tady vidím, jo, že tohle to má být N krát R lomeno V DV plus 1 lomeno T CV DT. No a teďka to je super, že jo? Protože já umím hledat takovou funkci, kterou když jednou parciálně zderivuju podle V, tak dostanu tohle, protože tady už to mám jenom ve Včku, že jo? N je konstanta, R je konstanta a stejně tak tady tenhle ten koeficient umím integrovat, že jo? Podle Tčka, protože tady už mi to nezávisí na žádný jiný proměnný. Takže když to udělám, jo, tak já teda hledám takovou funkci S od T a V, jo? Že teda DS podle DV za konstantního T je n r lomeno v a zároveň ds podle dt za konstantního v je cv lomeno t. No tak super, že jo? A teďka, jo, já umím tady tyhle ty rovnice řešit, že jo? Já když na chvilku jakoby zapomenu, že tam mám teda nějakou proměnou t, jo, která mi tady, že jo, nevystupuje, je to konstanta, no tak hledám takovou funkci, kterou když zderivuju podle Včka, tak dostanu tohleto. Takže je vidět tady z té rovnice, že, jo, že S se musí rovnat NR lnv plus teda nějaká libovolná konstanta, kterou, jo, dobře, označím třeba K. A tím, že já jsem tady to měl za konstantního Tčka, tak obecně, že jo, to může být teda konstanta závislá na teplotě. Jo, takovouhle funkci, když zderivuju podle Včka, tak dostanu takovýhle koeficient a to za konstantního T jsem zakomponoval, takže jsem to schoval sem do té konstanty.
Aha, stejný trik můžu použít tady na tu druhou parciální diferenciální rovnici, jo, budu uvažovat nad ní jako nad obyčejnou diferenciální rovnicí, jenom Bčko je prostě konstanta a pak tam mám teda, hledám takovou funkci S, kterou když jednou zderivuju podle Tčka, tak dostanu tohle, takže je vidět, že S se zároveň musí rovnat CV lnt plus teda nějaká jiná konstanta, která obecně, jo, může záviset od objemu zase, tím tam dostanu tu závislost na objemu. No a teďka mám teda dvě vyjádření a ta musí platit zároveň, jo? Takže když se na to podívám, no tak S-ko, jo, se musí teda rovnat NR LNV plus CV LNT. No a teďka tohleto K od T, no tak to je tahleta funkce od T, která je zase určená až na nějakou konstantu a potom tady tohleto L od V, no tak to je zase tohle. A zase tam může být ještě libovolná konstanta, že jo? Takže tady bude plus S0. A tahle ta S0 už teoreticky může záviset jenom na tom počtu částic, na kterém jsem celou dobu a přemýšlel jako nad konstantou. Je, pardon, to neposunul, takže jste to viděli. Jo, takže ještě jednou, když dám dohromady to, že S se musí rovnat zároveň tady těm dvěma věcem, tak mi tam zbyde, že to musí být NRLNV, CVLNT plus S0 a ta teda může teoreticky ještě záviset na N-ku. A jo, je to takový přibližný postup, ale myslím, že je docela jasný, že jo, mám tady dvě parciální diferenciální rovnice, takhle vypadají obecná řešení. No a když to dám dohromady, že jo, tak se to musí rovnat zároveň součtu tady toho, tady tomu a zároveň tady tomu. A vzájemně si to určuje tu závislost na Tčku a na Včku, takže tady už potom může být jenom konstanta. Tak, super, takže takhle vypadá Esko z prvního principu termodynamiky pro ideální plyn. Jo? Použili jsme stavovou rovnici ideálního plynu. A abychom entropii ideálního plynu určili úplně, abychom určili i to S0, tak se dá ještě tady přidat jeden požadavek. My typicky, jo, budeme chtít, aby entropie byla extenzivní veličina. To znamená, když si vezmu entropii a vezmu si alfa krát větší nebo menší množství ideálního plynu, tak abych dostal alfa krát entropii od toho původního látkového množství plynu. Jo. A když zkusíme teda najít to S0 tak, aby tohle to platilo, tak nám toto S0 ještě trošičku určí blíž. Takže my chceme, aby entropie byla extenzivní veličina, ale víme teda, jo, že zároveň objem je extenzivní veličina. Takže když si vezmu plyn, který bude mít všechny stavové veličiny úplně stejné, jenom si ho vezmu dvakrát víc, no tak aby se stav toho plynu zachoval, že jo, tak potřebuji vzít alfa krát větší objem plynu. A určitě platí, že když si vezmu tepelnou kapacitu objemovou a zavedu si molární tepelnou kapacitu, to znamená, že teda, jo, tady bude malé C, CV, tak. Jo, takže ta celková tepelná kapacita je látkové množství krát molární tepelná kapacita, no tak bude určitě, jo, z toho hnedka vidím, že teda tepelná kapacita alfa krát většího nebo menšího množství plynu, že jo, je teda alfa krát tepelná kapacita od toho původního látkového množství, že jo? Protože za to CV od alfa N já si dosadím alfa N molární tepelná kapacita, tu alfu vytknu ven a zbyde mi tam už jenom ta původní molární kapacita. Takže my chceme, aby ta entropie, kterou jsme našli, byla extenzivní a víme, že objem a tepelná kapacita extenzivní jsou. No a to už je teda všechno. A teďka budeme chtít, jo, pardon, a abychom splnili tady tuhle tu rovnost. Takže já si jednak vyjádřím alfa s krát n a potom s od alfa krát n z toho předchozího vztahu, který jsme odvodili a řeknu, že požaduju rovnost. Takže alfa s od n, no tak to je to, co jsme předtím napsali, že jo, ale jenom přenásobené alfou, takže to je alfa n r lnv plus alfa CV, jo, velké CV, že jo, LNT plus
Alfa S0 od N je teda ten člen. Alfa. A my budeme teda požadovat, jo, aby se tohleto rovnalo S od alfa N. No, takže všude, kde předtím bylo látkové množství N, tak dosadím alfa N a vím, co mám dosazovat za CV, že jo. CV od alfa N je N krát CV a stejně tak V vím, že je alfa krát V. Takže S od alfa N pardon, se teda bude rovnat. Jo. Tam, kde bylo N, dosazuju alfa N, takže tady bude taky alfa N R. No ale pak tady bude teda ln od objemu, kde já když beru jo, alfa krát víc, tak tam nahrazuju alfa v n, že? Takže tady bude z alfa v, tak. Ln alfa v plus teda CV bylo alfa CV, že? Když se tam vezme alfa krát víc částic a teplota je stejná, takže alfa CV ln to. Tak, super. A plus teda S0 od alfa N je to, co mi tady zbývá. Že? Tak, dobrý. A takže já budu chtít, aby se tenhle ten řádek rovnal tady tomu. Když se na to podívám, že jo, tak alfa CV, ln to je úplně automatické. A tady tenhle ten člen zase, já si ho rozdělím, že jo, rozpadnu si ho. Logaritmus součinuje součet logaritmů, takže tady budu mít alfa NR ln v plus alfa n r ln alfa plus S0 od alfa n. Tak, super. A teďka tady mám teda rovnost, jo, kde na jedné straně mám alfa n r ln v plus alfa S0 se musí rovnat tady tomu, což je rovnice pro to S0, na kterou když budu chviličku koukat, a tak vykoukám, že bude dobré hledat řešení v takovémhle tvaru, že teda S0 od alfa N jo, pardon, jasně, ano, se musí rovnat, no, respektive, jo, tak to vezmu takhle, alfa S0 od N minus alfa N R ln alfa. Pardon, tady jsem se malinko předběhnul, jo, tady tu rovnost získám čistě z toho, že pak ještě škrtnu tady ty členy alfa N R ln v, že jo, vlevo a vpravo a vlevo mi zůstane jenom to alfa S0, vpravo mi zůstane S0 a potom tady ten člen s logaritmem alfa. Tak, takže tady tu rovnici upravím jenom a dostanu to tuhle tu rovnici a tady na tu budu chvilku koukat a vykoukám z ní, že jediné řešení jo, je teda S0 od N se musí rovnat minus N R ln N plus k krát n. Jo, tohle to není triviální vykoukat a je mnohem snadnější ověřit, že tohle to je skutečně řešení té rovnice nahoře jenom tím, že tam prostě člověk dosedí. Že jo? Takže když se na to podíváme, jo, uděláme teda ověření, že to skutečně je řešení tady té rovnice nahoře, tak na jednu stranu si chci napsat, že čemu se rovná S0 od alfa krát n, že jo? Jo, takže sem dosadím, všude, kde bylo n, dosadím alfa n, takže tady bude minus alfa n r ln alfa n plus alfa k n. Super. No a teďka, že jo, když se na to člověk podívá, tak tady tenhle ten člen já zase rozpadnu tím pravidlem pro logaritmus součinu, že jo, a budu tady teda mít minus alfa n r ln alfa minus alfa n r ln n plus alfa k n. No a teďka tady z těch dvou členů, že jo, já můžu vytknout alfa a to, co mi tam zbyde, tak je S0 od n, takže
Jo, jsme ukázali, že tohle je skutečně řešení té rovnice nahoře. A teďka už to teda jenom celé dáme dohromady, jo, takže my jsme určili tady z toho ten člen S0 a víme, že teda celková entropie ideálního plynu, jo, no tak je, to jsou ty původní členy, jsou NR, LNV plus CV, LNT. A teďka teda to S0 je minus N, R, LN, N plus K krát N. Super, jo. A to je celé. Jo, tady tohle to káčko nikdy už jako člověk neurčí, respektive neviděl jsem příklad, kdy by šlo určit, protože u entropie prostě platí, že nikdy nemůžete určit její absolutní hodnotu, ale vždycky určujete akorát rozdíl entropie na začátku a na konci nějakého termodynamického procesu. A tady tyhle ty členy jsou všechny významné, ale já bych chtěl upozornit tady na ten. Jo, to je člen, který je zodpovědný za Gibbsův paradox. Až o něm uslyšíte na přednášce nebo někde jinde, tak uvidíte, že tady tenhle ten člen je ten, který vede na Gibbsův paradox. Jo, ve zkratce Gibbsův paradox je prostě jenom to, že vezmu nějaká takový jako myšlenkový experiment, kde vezmu dvě stejná množství ideálního plynu, která jsou oddělená přepážkou a já odstraním přepážku a právě když nad tím plynem uvažuji jako nad ideálním plynem, tak jsem tady tímhle s tím procesem vytvořil entropii, se dá ukázat, což že jo, nejde a proto se tomu říká Gibbsův paradox, je to prostě jenom důsledek té idealizace na ideální plyn. Tak super, takže to je 4.1 a my se teďka podíváme na 4.3. Jo, je to zase teda jeden z typických příkladů pro zápočet a pro zkoušku. Máme uvažovat plyny, které mají vnitřní energii funkcí pouze teploty a máme ukázat, že z toho potom vyplývají tři vztahy za A, za B a za C, které si postupně projdeme. Dobře, takže jo, máme teda jsme ve 4.3 a máme teda přemýšlet nad takovými plyny, u kterých je U jenom funkcí teploty. A pro ně teda máme ukázat, že za A, pokud je U funkce vnitřní teploty, tak i objemová tepelná konstanta, tepelná kapacita, pardon, jo, je zase jenom funkcí od teploty. No, tak to jde hrozně rychle, že jo? A CV. A jsem před chvilkou komentoval, že jo, že je prostě dU podle dT za konstantního V. A jo, když se nad tím zamyslím, že jo, tak když U je jenom funkce od teploty, tak její první parciální derivace podle teploty bude zase jenom funkce od teploty. Jo, to je triviální to Ačko. Tak, super. V Bčku hopla, máme ukázat, že objem takového plynu se potom dá vyjádřit jako funkce podílu P ku T. Tady na to člověk chvilku kouká a potom si uvědomí, že teda kouká na vztah, kde jsou proměnné V, P a T a napadne ho použít čtyřhvězdičkový vztah. Jo, takže pojďme se na něj podívat zase jednou. Čtyřhvězdičkový vztah, jo, no tak ten teda říká, že dU podle dV za konstantního T je to samé co TdP dT za konstantního V minus P. Tak, no a když se na něj podívám, jo, tak tam mám všechny ty správné proměnné a z toho, že U je jenom funkce od teploty, no tak vidím, že dU podle dV za konstantního T je nula, že jo? Protože když budu funkci jenom od teploty derivovat podle objemu, tak derivuju konstantu. A tady mám nulu a vidím, že plyn, který má vnitřní funkci jenom funkcí od teploty, tak může mít stavovou rovnici jenom takovou, která bude splňovat, že TdP dT za konstantního V minus P se rovná nule.
No a když se tady na to podívám, že jo, tak tady je teda úplně nejlepší, že jo, zase prostě mám tady nějakou parciální diferenciální rovnici, ale vystupují mi tam jenom ty proměnné, podle kterých derivuju a jo, které derivuju, takže tady je nejlepší nad tím uvažovat jako nad obyčejnou diferenciální rovnicí a uvědomit si, že všechny konstanty, které tam budu mít, závisí jenom na Včku, že jo, a takže když to zkusím vyřešit, jo, no tak v podstatě, když je tady jako na chvilku, jo, tady napíšu prostě a tu diferenciální rovnici v tom tvaru, kdybych teda uvažoval, že to je dp podle dt a nad žádným b bych nepřemýšlel minus p, tak vidím, že tohle je separabilní diferenciální rovnice, že jo, pro kterou teda vím, jo, že řešení dostanu tak, že na jednu stranu hodím všechno, co závisí na p a na druhou všechno, co závisí na t, že jo, tak když to uděláme, jo, tak tady budu mít dp lomeno p, jo, pardon, dp lomeno p, že jo, to jsem hodil tohle na druhou stranu, vydělil, vynásobil, vydělil, se musí rovnat dt lomeno t a tohle je jenom na chvilku, protože tohle žádná věta v analýze ani na diferenciálních rovnicích neříká, ale to, co říká, je, že řešení potom bude splňovat takovou integrodiferenciální rovnici, že jo, když tahle rovnice je separabilní. Dobrý, no, takže zkusím najít řešení tady toho, no, jak to neříká nic víc, jo, jenom to teda přeintegruju, že jo, že lnp se musí rovnat lnt. Opa, a já tady schválně, jo, ještě napíšu, že teda ta integrační konstanta, že jo, bude jenom jedna na jedné straně. A já bych chtěl, aby se mi to tady, jak to uděláme takhle, jako logaritmus nějaké konstanty, že jo? Tím, že logaritmus má obor hodno celá reálná čísla, tak to káčko mi stačí pozitivní. A napsal jsem tak všechny konstanty, jsem v pohodě. No a tady ta pravá strana, že jo, potom není nic jiného než lnt krátká. A vidím z toho, že p lomeno t, jo, odstraním logaritmus, že jo, se musí rovnat nějakému k. A jak jsem říkal, že ten postup budu dělat tak, že teda tady zapomenu na chvilku na to Včko, že jo, a vyřeším tu obyčejnou diferenciální rovnici a potom mi všechny konstanty budou moc záviset na Včku. No, tak to jenom dokončím a vidím, že tady je, že P lomeno T je K od V obecně. Jo, všechno, co jsem tady napsal, potom bude platit, jenom tady budu mít tu parciální diferenciální rovnici. Tak, super. No a teďka tady tohleto je trošku oříšek, že jo, protože pokud to k je invertibilní funkce, tak už jsem hotový, že jo? A vidím, že teda v je to k na minus první od p lomeno t. Jo, tady si myslím, že je to zadání trošičku neúplné. Jo, teďka to k na minus první se značím jako f, že jo? A tohle je p lomeno t a máme výsledek, který po nás chtěli. Ale myslím si, že to zadání je neúplné kvůli tomu, že tady to káčko obecně nemusí být invertibilní, jo? Takže a spíš by mělo znít, že pokud jde vyjádřit jako funkce od, řekněme, tlaku a teploty, tak potom bude vypadat jako funkce od podílu tlaku a teploty, nebo tak nějak. Ale jo, rozumíte, co tím zadáním autoři chtěli říct, že jo? Tak. Super. A za C teda, tady v tom příkladu, jo, máme ukázat, že pokud je vnitřní energie funkcí jenom teploty, pardon, tak platí, že CP minus CV se dá vyjádřit jako nějaká funkce zase od P ku T, od nějakého podílu. No a tak tady využijeme Majerův vztah z minule. Jo? Upozorňuji zase Majerův vztah nejenom pro ideální plyn, ale pro a teda libovolný plyn, že jo, pro ideální plyn by tady bylo R-ko, jo, pro obecný plyn tady je T, dP, dT za konstantního V, dV, dT za konstantního P. To jsme minule dokazovali, že jo, v třetí kapitole. No a teďka sem zase je potřeba nějak umět dosadit, že jo, z toho, co už tady máme. No a opět tady prostě použiju čtyřhvězdičkový vztah, že jo. Jo. A my víme, že jo, že teda TDP dt za konstantního V se rovná, jo,
du dv t plus p. No ale že jo, tohle je nula, teďka z toho, že jo, pořád stejný, že vnitřní energie je funkce jenom teploty. No a vidím teda dohromady, že ten rozdíl CP minus CV umím vyjádřit taky jako P krát DV podle DT za konstantního P. Tak, to je super. No a teďka, jo, pokud využiju Bčko, to teda znamená, že V je nějaká funkce od P lomeno T a dosadím sem, tak to, co tady dostanu, že jo, tak to je prostě jenom P krát F derivovaný, jo, pravidla pro derivování složený funkce, P lomeno T, no a potom potřebuji umět zderivovat P lomeno T podle T za konstantního P, no tak to není nic jiného než minus 1 lomeno T na druhou krát P, že jo. A jo, zase tady vidím, že jo, že tohle je teda minus P lomeno T na druhou krát F derivovaný, kam dosazuju P lomeno T. Takže zase to vyšlo. Jo, a CP minus CV jsme vyjádřili jako funkci od podílu P lomeno T. Tak jo, takže to je 4 trojka. A 4 čtyřku teda přeskočíme a podíváme se na příklad 4 5. Tak, jasně, tady ho mám. Pardon. A ten je teda tady. A upozorňuji, že příklad 4.5 je extrémně důležitý. Je to úplně typický příklad pro zápočet i zkoušku, jo, takže na ten se hodně soustřeďte. Máme zadanou stavovou rovnici nějakého plynu, to je ten první řádek, a máme zadanou tepelnou kapacitu. Mohlo by tady být i CP. Tady máme zadané CV. A máme určit ten koeficient alfa, to je teda to T na alfa, jo, tak, aby stavová rovnice a výraz pro tepelnou kapacitu byly kompatibilní. Proto tu hodnotu alfa máme spočítat entropii plynu a vnitřní energii. Jo, to jsou tři úplně typické úkoly u zápočtu a u zkoušky. Takže pojďme se tomu věnovat pořádně. A spočítat ho teda detailně hodně. Takže 4, 5, jo, tak ta teda říká, máme stavovou rovnici, která vypadá tak, že P je RT lomeno V krát 1 plus 1 lomeno V a nějaká funkce od teploty B od T. Dobrý. A teplnou kapacitu CV, která je teda 3 poloviny R minus R lomeno V krát derivace podle T z T na alfa D podle DT a ta samá funkce B od T. Takže nejdřív tady jenom rychlý komentář. Jo. Ta B je teda nějaká obecně neznámá funkce od teploty, tím se nemusíme trápit. A důležité je, že tady, já jsem tady psal obyčejnou derivaci podle toho, že jo, a je to tím, že tady jako nemusím rozlišovat vůbec žádnou parciální, když mi všechno to, co je tady vevnitř, závisí jenom na teplotě. Každá parciální by potom byla úplně obyčejná derivace podle toho. Takže to je zadání a my máme najít takové alfa, aby tady ty dva vztahy byly kompatibilní. V návodu nám rovnou říkají, jo, že máme použít vztah, že dcv podle dv za konstantního t je t d na druhou p podle dt na druhou za konstantního v. Tak, a jo, a tohle je teda název pro kompatibilitu. A v podstatě můžete se zaobírat, jo, tím, co znamená, aby byly kompatibilní. A pro mě to znamená, aby platila druhá série Maxwellových vztahů, jo, že se mi rovnají druhé parciální derivace v nějakém smyslu. A zjednodušeně, jo, prostě když bude v zadání, že tepelná kapacita a stavová rovnice mají být kompatibilní, tak tím budeme chtít,
říct, že chceme, aby platila buď to tenhle ten vztah, jo, a který jsme zatím teda nedokazovali, a nebo minule jsme dokazovali, jo, a v příkladu 3.3, že DCP podle DT za konstantního P, pardon, DCP podle P za konstantního T je minus T D na druhou V podle DT na druhou za konstantního P. Jo, takže když řekneme, že chceme, aby tepelná kapacita a stavová rovnice byly kompatibilní, tak máme na mysli, že má platit jeden z těch, nebo že chceme, aby splňovali, jo, jeden z těch dvou vztahů, že jo, pochopitelně podle toho, jestli tady je CP nebo CV, tak ten vlevo nebo ten vpravo. Jo, tahle ta identita se ukazuje úplně stejně, jako jsme ukazovali minule tu 3.3 a doporučuji si ji spočítat. Ten postup je úplně stejný, jo, opravdu prostě za CV dosadíte TDS podle DT za konstantního V a pak si to rozepíšete, použijete druhou sérii Maxwellových vztahů a dostanete tohleto. I kvůli tomu říkám, jo, že když se někde říká, aby dva vztahy byly kompatibilní, tak pro mě to jako vnitřně znamená, že má platit druhá série Maxwellových vztahů, respektive záměnnost druhých parciálních derivací. Ale jo, pro ty příklady prostě to zadání je takhle. Super, takže když máme najít takové alfa, aby tyhle ty dva vztahy byly kompatibilní, tak tím máme na mysli, že máme najít takové alfa, aby platila tahle ta rovnice. Že? Takže si připravím na jednu stranu DCV podle DV za konstantního T a pak ještě tu pravou stranu a kouknu se, kdy se mi budou rovnat. Že? Takže DCV podle DV za konstantního T, tak CV mám tady, že jo? Když ho zderivuju podle objemu za konstantního T, tak ten první člen mi vypadne a pak tady bude teda plus R lomeno V na druhou, D podle DT z T na alfa, D podle DT, B od T. A to je celý, jo. Na R-ko jsem nezapomněl. Jo, je to správně. Tak. A jenom bude docela dobrý si rozepsat tu derivaci ještě, abych potom mohl porovnávat koeficienty u různých derivací, že jo? Takže tohle je teda taky R lomeno V na druhou, krát teda hranatá závorka, jasně, alfa T na alfa minus 1, to je součin, že jo, krát B s čárkou od T. Jo, už nebudu to rozepisovat jako D podle DT, je to nuda, potřebuju trošku šetřit inkoust. Tak, a tady bude teda ještě plus T na alfa B dvakrát derivovaný od T. Je to správně, že jo? Tak, super. No a tohle z toho teda kvůli kompatibilitě chceme, aby se to rovnalo T krát D na druhou P podle DT na druhou. Tak já ty derivace spočítám jednu po druhé, takže tady si vezmu, že chci T krát D podle DT za konstantního V na výsledek teda derivování P podle T za konstantního V. Jo, pardon, už píšu zase mimo záběr kamerky. Jo, takže chci, aby se tohle rovnalo T krát první derivace podle T z první derivace P podle T. Tak, Pčko už teďka nemám na kamerce, ale snad mi budete věřit, že když ho teda zderivuju, hlavně to můžete snadno ověřit, když ho zderivuju podle T za konstantního V, tak tam dostanu R ku V, to je ten první člen, a pak tam mám R T lomeno V na druhou, a takže tady budu mít plus R lomeno V na druhou krát B od T, to je zase derivace součinu, plus R T lomeno V na druhou krát B dvakrát derivovaný od T. Super. A tím pádem R lomeno V, tady mám někde asi chybičku. TKD podle DT.
Jo, ne, nemám tam chybu, dobrý. Tak, no a teďka tam prostě dopočítám ještě tady tuhle tu derivaci, na to pustím taky a vyjde mi, že jo, tohleto se zderivuje na nulu a pak tam bude mít teda t krát derivace tady toho podle t, takže tady bude rt lomenové na druhou b derivovaný od t a potom tady zase derivuju součin, jo, a dostanu tady teda plus r lomeno v na druhou b dvakrát derivovaný od t plus r t lomeno v na druhou b třikrát derivovaný od t. Tak, super. A teďka tady mám někde nějakou hloupost. Co jsem tady pokazil? Někde jsem se špatně upsal. A jasně, už to vidím, tady má být jenom první derivace, že jo? Pardon. Tady, když jsem derivoval p, tak tam je 1 lomeno v, b od t a po první derivaci tady má být první derivace, ne druhá. Takže tadyhle má být pro změnu druhá, ale ne třetí, že jo? A to jsem si teda zamotal život, že jo? A tady má být první a ne druhá. Tak. A za to se fakt omlouváme, jo? Takže tadyhle je jednou derivovaná a tady je dvakrát derivovaná ta funkce b od t. Tak, no a teďka, že jo, když se na to podívám, tak já dám dohromady všechno, co je u první derivace a všechno, co je u druhé derivace. Takže tady budu mít rt lomeno v na druhou, jasně, to jsem z toho ještě mohl vytknout, no, nedá se nic dělat, plus r lomeno v na druhou krát b jednou derivované od t plus rt lomeno v na druhou b dvakrát derivované od t. No a teďka, jo, z toho, že obecná funkce, její první, druhá až nth derivace, tak dohromady jsou lineárně nezávislé vektory. Tak, jo, tady mám vyjádřeno, na jednu stranu jsem vyjádřil tady lineární kombinaci první a druhé derivace a vpravo mám zase lineární kombinaci první a druhé derivace. No a když se na to člověk podívá, jo, tak budu požadovat rovnost těch koeficientů. A tadyhle jsem zapomněl na téčko, že jo. Nebo nezapomněl. Dobrý, no, určitě platí, že můžu celou tu rovnici přenásobit r lomeno v na druhou, že jo, to se škrtne tady, tady, tady a tady. A vlevo se to škrtne venku z té závorky. Jo, pardon, tady jsem ještě zapomněl, že jo, na to téčko, jsem ho napsal, ale už jsem ho dál nepsal. Toto se omlouvám, tady má být ještě t a t na druhou, takže potom tadyhle je t a tady je t na druhou. Tak super, a ještě tohle si to můžu malinko upravit. Že jo, tady teďka se mi to sečte na 2t b s čárkou od t plus t na druhou b dvakrát derivovaný od t. Tak jo, a za to se moc omlouvám. No a teďka teda, jo, tady mám koeficient u první derivace, koeficient u druhé derivace, koeficient u první derivace, koeficient u druhé derivace a řeknu, že ty koeficienty se musí rovnat. Takže když se podívám třeba na ten alfa t, na alfa minus 1, to je teda ten u b derivovaný, tak to chci, aby se rovnalo 2t, takže z toho vidím, že alfa se musí rovnat dvěma a ještě se kouknu, jestli ten druhý koeficient se tady proto rovná, že jo? Takže tam jsme chtěli, aby se t na alfa rovnalo t na druhou. Takže v pohodě, takové alfa existuje a našli jsme takové alfa, jo, pro které ten vztah platí. Tak, takže takhle se řeší kompatibilita. Jo, vezmete stavovou rovnici, tepelnou kapacitu, vyberete si takový vztah pro kompatibilitu, aby v něm vystupovala ta tepelná kapacita a dosadíte doleva a doprava a potom to upravíte
Jo, tak abyste našli typicky nějaký parametry, tak aby ty vztahy byly kompatibilní. Jo, tady v tom případě jsme si chvilku hráli s derivacemi a moc se omlouvám za to, že jsem tam dělal ty chybičky, ale myslím, že nakonec jsme dokonvergovali ke správnému výsledku. Dobrý, takže takhle se vyřeší kompatibilita a teďka si myslím, že ta náročnější část příkladu teprve přijde a my jsme teda pro tady to konkrétní alfa, jo, měli pro tady tu stavovou rovnici a tepelnou kapacitu najít entropii a vnitřní energii. Tady hodně podobně, jako když jsme hledali tu entropii ideálního plynu, jo, prostě já vyjdu z toho, že umím napsat, jak vypadá diferenciální forma vnitřní energie nebo entropie. Začneme entropii a pak ukážeme ještě i pro vnitřní energii, jak na to. A jo, vždycky teda napíšem tu diferenciální formu a najdem takovou funkci, která má tohle jako příslušnou diferenciální formu. Takže když budeme hledat, jo, čemu se rovná entropie, no tak já si potřebuji od někud umět vyjádřit diferenciální formu entropie. A tady se nevyjde z prvního principu termodynamiky, ale já si tu entropii teda rozepíšu do těch proměnných, ve kterých ji budu hledat. Jo. Takže ds bude, rozepíšu do T a V. dv za konstantního T, dv. Tak. A já tady budu chtít najít takovouhle diferenciální formu z toho zadání, které máme. Jo. Tak, abych uměl najít takovou funkci, že tohle bude přesně tohleto první parciální derivace podle S, první parciální derivace podle V. Takže já potřebuji z něčeho umět vyjádřit první parciální derivaci S podle T a podle V. Tak, začnu tím jednodušším, že jo, ds podle dt z toho zadání umím hrozně rychle vyjádřit, že jo, protože když bych sem ještě napsal t, no tak to mám přesně definici cv, že jo, takže tohleto je cv lomeno t a ze zadání vím, jak tady ten koeficient najít. A ten druhý je o něco komplikovanější a musím se chvilku koukat na druhou sérii Maxwellových vztahů a když se podívám na druhou sérii, jestli se nepletu pro volnou energii, tak tam uvidím vztah, že ds podle dv za konstantního t je to samé, co dt podle dt za konstantního v. Jo. A tohleto je teda zase vztah, ze kterého určím tady ten koeficient v té diferenciální formě a já budu hledat takové esko, aby se to rovnalo té pravé straně, kterou umím spočítat ze zadání ze stavové rovnice. Jo. Takže já si vezmu na jednu stranu teda CV lomeno T a to vím, že DS podle DT za konstantního V je to samé, co 3 poloviny R lomeno T minus R lomeno V krát T a dosadím tam už za alfu dvojku, jo, takže tady chci, nebo vím, že to je D podle DT z T na alfa, že T na druhou d podle dt b od t. Super. No a ten druhý koeficient, že jo, to je teda ds podle d v za konstantního t, dostanu jako první parciální derivaci tlaku podle teploty za konstantního objemu, zase pro alfa rovná se dvěma, takže tam bude R lomeno V krát 1 plus 1 lomeno V B od T plus RT lomeno V na druhou DB podle DT. Dobře, je to celé vidět. Takže tady mám ty koeficienty a já budu hledat takovou funkci s, aby když ji jednou zderivuju podle t, abych dostal tohle a když tu samou funkci zderivuju podle v, tak abych dostal tohleto. Jo, takže to je hrozně podobný, jako jsme to už do teďka dělali a jediná potíž je, že tady tohleto neumím hodně rychle přeintegrovat podle t, že jo, tady je to takové jako zamotané tady tímhle s tím součinem, takže si to ještě musím malinko upravit, takže tady dám hvězdičku a zkusím v tom najít něco, co se mi bude dobře integrovat podle t, že jo. Takže a ta hvězdička, jo. Ten první člen, ten umím hrozně snadno
Zintegrovat, že ten nechám být, že jo, to prostě 3 poloviny R lomeno T, když budu integrovat podle T, no tak to je v pohodě, ale s tím druhým si musím chviličku hrát, takže vytknu to R lomeno V tam nechám a všimnu si, jo, všimnu si, že to půjde rozepsat malinko, takže když vezmu tu derivaci a spočítám je vydělím téčkem, tak co mi tam vznikne. Takže tady bude, když tohle to budu derivovat podle téčka, dostanu součin a bude tam teda 2t lomeno t, takže tady potom zbyde jenom dvojka a bude tam b jednou derivovaný od t plus t na druhou děleno t je jenom téčko b dvakrát derivovaný od T. No a teďka tady tohleto už půjde krásně přeintegrovat, pokud si tady všimnu toho, že tady tohleto 2B derivovaný od T můžu roztrhnout, jo, a udělám tady teda to, že tohleto nechám 3 poloviny R lomeno T minus R lomeno V. A jedno tady teda nechám, b derivovaný od t, to přeintegrovat budu umět. A potom tady vezmu teda, že to je b derivovaný od t plus t, b dvakrát derivovaný od t. No a všimnu si, že tohle z toho není nic jiného než derivace součinu, že jo, t, b jednou derivované od t. A to celé derivované. Jo a takže teďka jsem to teda přepsal na to, že to je 3 poloviny r lomeno t, minus R lomeno V krát B derivované od T plus teda T B derivované celé derivované. Tak. Jo, a teďka to mám přepsané na členy, které všechny budu umět přeintegrovat podle téčka, že jo? Tohle budu umět zintegrovat podle téčka, tohle taky a tohle taky. Tak, super. Takže mám tady teďka vyjádřené oba dva koeficienty v takovém tvaru, že je budu umět přeintegrovat. Tak jdeme na to. Jo, takže ten postup je, hledám takové S, které když zderivuju podle T za konstantního V, tak dostanu to, co mám tady na posledním řádku. Takže tady z toho, jo, já vidím, že S se na jednu stranu musí rovnat 3 poloviny R ln T minus teda pardon, a R lomeno V B nezderivované od T plus T krát B jednou zderivované od T plus teda nějaká libovolná konstanta od objemu. Jo. Takovouhle funkci, když zderivuju, tak dostanu jo, podle T za konstantního V, tak dostanu přesně to, co je tady nahoře. Jo, jenom jsem tady spočítal normálně obyčejný integrál tady toho podle T a všechny konstanty jsem nechal záviset na objemu zase. Super. Takže takhle vypadá entropie tady z toho vztahu a z toho, že my jsme měli vyjádřeno, že, jo, že ds podle dv za konstantního t se taky musí rovná, se rovná, tam nám vycházelo r lomeno V krát závorka 1 plus B lomeno V. Jo, tohle je funkce jenom teploty, tak to tam ještě zdůrazním. 1 lomeno V B T plus RT lomeno V na druhou B derivované od T. Takže to jsme měli, že jo, z té druhé série Maxwellových vztahů. A tady každý ten člen umím přeintegrovat podle Včka. Takže zase tady z toho vztahu vidím, že Sko jo, se zároveň tady k tomu musí rovnat taky tomu, co dostanu, když tohle přeintegruju podle Včka. Takže tady vezmu R lomeno V a roznásobím si tu závorku a pak to přeintegruju, takže tady bude R krát LnV minus teda, a jo, protože tady je R, B, lomeno V na druhou, takže tam bude minus jednička. R, chci to napsat v nějakém hezkém tvaru, takže tady vezmu R, B, T, lomeno V.
Super, to mám přeintegrované tady ty první dva členy. Plus, teda, jo, tady bude zase minus, že jo. RT lomeno V na prvou krát B od T. Plus zase nějaká teda jiná konstanta L, ale tentokrát mi může záviset na teplotě. Jo, protože já hledám takovou funkci, kterou když zderivuju podle objemu, tak dostanu tohleto, no tak tohleto přeintegruju podle Včka a všechny konstanty mi závisejí na Tčku. Jo, takže tady vidím, že se to má rovnat teda R lomeno V minus RB od T minus RT lomeno V, B s čárkou plus L od T. Super. A já jsem teďka dostal teda dva výsledky. Jo? Já vím, že zároveň se mi Sko musí rovnat tady tomu a taky tady tomu. No a jak z toho ven? No tak hodně podobně, jako jsme to dělali už dřív pro tu entropii. Jo? Výsledek bude S, kam opíšu všechny členy, které jsou stejné, tak je tam opíšu. Pak tam opíšu všechny členy, které se, mezi, ve kterých se liší tady, tady ta dvě vyjádření Sk, a tím určím tu závislost na teplotě a na objemu. No a potom mi tam ještě zbyde nějaká obecná neurčená konstanta, že jo? Takže když to tady udělám, tak mi vyjde, že teda Sk rovná se, jo, opíšu teda všechny členy, které jsou stejné. Jestli se nepletu, tak to bylo jenom to RB lomeno V a RT lomeno VD. B podle DT, takže ty členy, které jsou stejné, tak to je minus R lomeno V krát B od T, ten se vyskytoval v obou těch vyjádřeních, minus teda RT lomeno V krát B derivované od T, ten se taky vyskytoval v obou. A teďka ty, kde se lišily, tak z té derivace podle T mi tady vyskočí plus 3 poloviny R ln T. A to už je všechno. A z té derivace podle V mi tam vyskočí ještě plus R ln V. Super, no a pak tady ještě plus, teda bude obecně nějaká konstanta S0 a to už nezávisí na ničem, to je skutečně konstanta. Takže takhle jsme určili entropii pro plyn, který má tam tu stavovou rovnici a tepelnou kapacitu. Takže super. A poslední část tady toho příkladu je teda, že máme najít vnitřní energii. No tak postupovat budeme zase úplně stejně. My si najdeme diferenciální formu vnitřní energie, najdeme tam její koeficienty a potom najdeme takovou funkci, kterou když zderivujeme, tak dostaneme přesně ty koeficienty. Jo, takže zase chceme mít zadání, chceme najít účko jako funkci od T a V. No tak si rozepíšu zase DU doproměných T a V. A podívám se na tady ty koeficienty, jestli já nemám nějak zadané zadání. Tak, myslím, že snadnější je tady tenhle ten na první pohled vidím, že umím vyjádřit ze čtyřhvězdičkového vztahu, že jo? Takže zase čtyřhvězdičkový vztah. Jo? A tak ten mi říká, že DU podle DV za konstantního T je T, DP, DT za konstantního V minus P. Tohle to umím spočítat ze zadání, protože mám stavovou rovnici, že jo, vím, jak vypadá tlak toho plynu v závislosti na T a V. Super. No a tady tenhle ten člen pro změnu DU podle DT za konstantního V, jo, tak ten zase teda budu umět určit přímo jako CV. Jo, tady tohle to je teda ten vztah, který platí jenom pro Včko a ne pro Pčko. Zase na to upozorňuji. Super, ale tohle to zase umím hnedka ze zadání dostat. Tak, jo, když si tady na to vzpomenu. No a ten postup teda bude úplně, úplně stejný, že jo? Takže tadyhle mám na jednu stranu, tady mám vyjádřeno, že DU podle DT za konstantního V je CV. No a CV mám teda v zadání, že jo? Já ho potřebuji nalistovat. A jo, je to 40, tak tady. Jo, tak a na jednu stranu je to teda 3 poloviny R minus R lomeno V D podle DT
t z t na druhou b derivované od t. Tak, tady tenhle ten člen už nebudu muset dál upravovat, že jo, protože já ho budu chtít přeintegrovat podle téčka, jo, takhle mám vyjádřenou první parciální derivaci podle t, no a tady všechny ty členy umím integrovat za konstantního v podle t, že jo. Tohle to je konstanta za konstantního v, tohle to mám vyjádřeno jako úplnou derivaci, tam jenom zmizí při integrování a tohle to je konstanta. Super, takže tady tohle to mám připravené. No a du podle dv za konstantního t, zase musím to počítat ze zadání. Jo, a takže to má být tdpdt minus p. Takže to už jsme tady jako počítali, že jo, na předchozím řádku někde, ale pojďme se na to podívat. Takže t krát dp podle dt. Opa. Tak. To je rt lomeno v, jo, protože tam bylo rt lomeno v, zderoval jsem to podle téčka, ale pak jsem to zase násobil téčkem. A pak tady bude teda, je tam rt lomeno v na druhou, jo, takže tady bude plus t krát teda, jo, ta derivace, a ta derivace je r b lomeno v na druhou. T lomeno v na druhou krát t, super. Plus teda r t na druhou lomeno v na druhou b jednou derivované od t. To je ten člen tdp dt a teďka od něj mám odečíst minus rt lomeno v minus rt lomeno v na druhou krát b od t. Tak já tady jsem nebyl pořádný, že jo? Tadyhle je b od t krát t. Dobrý. Takže tady se mi toho spousta odečte, že jo? rt s minus rt a rbt t lomeno v na druhou je to samé, co ten poslední člen, že jo? A mám tady jenom tady tohleto mi tam zbyde a můj úkol to bude přeintegrovat podle v a všechno, co je od t, je konstanta, takže zase tohleto budu umět integrovat, že jo? To už jde hodně rychle. Takže když jo, si OK, tohleto nevím, jak to teďka označit nějak, ale není potřeba. Tak, dobře. Takže z toho prvního řádku, jo, vidím, že takže tady odsud, vidím, že u, jo, se musí rovnat tohle tady tomu, když to přeintegruju podle téčka. Takže na jednu stranu se to musí rovnat 3 poloviny rt minus r lomeno v a tady mi jenom zmizí tahle ta derivace, takže tady bude t na druhou b derivované od t. Super. A tady odsud se mi zároveň, jo, pardon, takže tady ještě bude plus, jo, nějaká k obecně od objemu. A tady z té rovnice se mi u musí rovnat tomu, když tohle z toho přeintegruju podle Včka, takže tady se to musí rovnat r t na druhou s mínusem lomeno v, t na mínus první, někde umáznul, krát b derivované od t, plus nějaká jiná konstanta teda, a ta obecně může záviset na teplotě. A tady těm dvěma věcem se to musí rovnat zároveň, takže zase udělám ten postup jako předtím, jo. U se dohromady musí rovnat, napíšu ty členy, které jsou stejné, to je teda minus r t na druhou lomeno v, b derivované od t, plus ty členy, ve kterých se liší. Tak tady u toho už mi zbývá jenom ta závislost na teplotě, no a tu mám určenou právě tady tím členem, ve kterém se liší, že jo, ta první rovnost. Takže 3 poloviny RT je tady, plus tady může být obecně nějaká konstanta U0. Když se tady na to podívám, jo, tak typicky tohleto si můžu určit jako hladinu nulové energie a málo kdy se to do výsledku píše, ale obecně tohleto je teda správný výsledek. Doufám, teďka jenom ho zkontroluji, že je skutečně správný.
Jo, vyšlo nám to. Super. Jo, takže takhle je 4.5, to je teda nejdůležitější příklad čtvrté kapitoly. Rozhodně ho doporučuji párkrát projít a skutečně se ho naučit spočítat. Takže super, 4.5 máme a vrhneme se teda na 4.6. Takže 4.6 je rychlovka. A zadání je tady. Takže máme zadanou stavovou rovnici, která je takhle zadaná v podstatě jako Taylorův polynom. Je to teda rozvoj v P, jo, a koeficienty v tom polynomu mi závisí na teplotě. A otázka je, když takhle vypadá stavová rovnice, tak jak vypadá tepelná kapacita za konstantního tlaku? A máme určit tvar této závislosti pro ideální plyn. Takže. Super. Jo, že tady máme 4, 6. A takže teda víme, že PV je A od T plus B od T krát P plus C od T krát P na druhou plus a tak dále. A chceme teda určit, jak vypadá CP tady z toho. Využijeme tady tu identitu ze třetí kapitoly a to, co jsem v předchozím příkladu říkal, že nám určuje kompatibilitu stavové rovnice a tepelné kapacity, jo, že dCp podle dP za konstantního T se musí rovnat minus T D na druhou V podle dT na druhou za konstantního P. Jo, protože tohle se nám přesně hodí pro určení té závislosti CP na T a V, že jo. Tohle ten člen budeme umět spočítat z té stavové rovnice a tohle potom budeme vědět, že to, co nám vyjde, nám stačí přeintegrovat podle Pčka a ono to nějak vyjde. Takže, jo, super. Koukneme se, jak to teda vypadá. Takže dCp podle dP za konstantního T se musí rovnat teda minus t krát druhá derivace v podle t za konstantního p. Super, takže já si potřebuji umět vyjádřit objem jako funkci teploty a tlaku. No tak to prostě jenom tady tu rovnici vydělím péčkem, že jo? A budu teda mít, že jo, tady to vydělím to péčkem, takže tady budu mít p, tady mi skočí lomeno p, tady bude konstanta, tady bude na prvou a tak dále. No a takže minus T a potom tady tohleto potřebuji zderivovat dvakrát podle teploty. No a jediné, co mi tam závisí na teplotě, jsou ty koeficienty, že jo, v tom rozvoji A, B, C a tak dále. Takže tady vidím, že ten výsledek je minus T krát závorka, jo, A dvakrát derivované od T lomeno P plus B dvakrát derivované od T plus C dvakrát derivované od T krát P plus a tak dále. Tak super. A když teďka teda přeintegruju tu pravou stranu podle p, jo, hledám takovou funkci cp, aby první parciální derivace podle p za konstantního to srovnala tady tomu, tak tohle to zintegruju podle p a dostanu tady, že teda cp se musí rovnat minus t, no a tady bude pořád teda druhá derivace od t, protože když integruju podle p, tak tohle je konstanta, no a 1 lomeno p se mi zintegruje na ln p plus teda b na druhou od t krát p plus c, pardon, ne na druhou, druhá derivace od t, p na druhou lomeno dvěma plus a tak dále a tak dále. Jo, a takže takhle jsme určili tvar závislosti cp, pokud platí takováhle stavová rovnice. Tak teďka máme určit tvar tady té závislosti pro ideální plyn. A tady asi vhodné se zastavit, jo. A tady tomu rozvoji, že PV rovná se, jo, nějaká suma a ten rozvoj je tady původně přes tlak. Můžete tam udělat klidně rozvoj přes teplotu, otočit to, jo. Můžete se tady ty proměny prohazovat, takže můžete mít Tčko vlevo třeba, ale a pak koukat, jaké stavové rovnice vám to dává. Jo, obecně se tomu říká viriálový rozvoj. No a tady tenhle ten rozvoj v P se nám hodí pro ideální plyn, protože že jo, když se napíšu, že PV je teda NRT, a teďka přemýšlím, jestli to tady chci mít tady v tom tvaru,
Asi jo, nebo jestli tam chci mít ten KT, ono je to jedno. Tak, NRT. Jo, tak je vidět, že ten člen NRT, tak to je Ačko, že jo? A Bčko je nula, Cčko je nula a tak dále pro teda ideální plyn. Jo, takže tady tenhle ten rozvoj nám se líbí pro ideální plyn, protože obsahuje i stavovou rovnici ideálního plynu. A jo, víme, jak vypadá teda A. No a takže tady z toho hnedka člověk vidí, že teda CP se rovná minus T krát. Jo, jasně, jasně, pardon, pardon, teď jsem tady udělal chybičku, ale v pohodě minus T krát teda ta závorka, co tady mám, no a je vidět, že A dvakrát derivované, B dvakrát derivované, C dvakrát derivované, tak jednou derivuju lineární funkci, pak derivuju konstanty, takže tady bude jedna velká nula, ale tepelná kapacita ideálního plynu tady samozřejmě není nula, já jsem tady udělal chybičku, jo. Když jsem integroval tady tu pravou stranu, že jo, abych dostal teda nějakou obecnou funkci, tak jsem tady ještě zapomněl plus nějaká obecná funkce od teploty, tady může být, že jo, jsem zapomněl na integrační konstantu, která může záviset na teplotě, když jsem integroval podle P, jo, takže zapomenu na chvilku na konstantní. To vyšlo by mi tohle po té integraci plus integrační konstanta, jakmile si vzpomenu na to, že tam není konstantní, to, tak ta konstanta může záviset na teplotě a tím pádem, když dosazuju sem, tak je to minus T krát nula plus teda obecná funkce od teploty nějaká, jo, to je ta integrační konstanta. No a takže jsme teďka ukázali, jo, a jsme doplnili ten příklad 4. 3 se mi chce říct, kde jsme ukazovali, že když mám funkci vnitřní energie jako funkci jenom teploty, tak že CV je taky jenom funkce teploty, tak tady jsme ukázali, že pro ideální plyn CP je taky jenom funkce teploty. Jo, tady to neumíme ukázat obecně, že jo, ale pro ideální plyn to teda taky platí. Dobrý, takže to je 4,6 a 4,7 zase teda přeskočíme a vrhneme se na 4,8. Jasně. Takže 4,8 máme tady a máme tady uvažovat dvě stejná množství téhož ideálního plynu, jedno v objemu V1, druhé v objemu V2. A plyny mají stejnou teplotu T0, ale různé tlaky. Máme určit maximální práci, kterou lze získat při sloučení těchto dvou plynů na výsledný objem V1 plus V2. Takže zachováme objem a máme určit, jako maximální práci plyn může vykonat. Tak, super. Takže tady si budeme muset vzpomenout na to, kdy plyn koná maximální práci, že jo? A to je při adiabatickém ději. A takže maximální práci, jo, jsme teda ve 4,7. A maximální práci plyn vykoná při zachování entropie. Dobře. Tak. Jo, a využijem tady teda toho příkladu 4,1, kde jsme si vyjádřili entropii ideálního plynu. Takže, je pardon, to je 4,8, ne 4,7, že jo? Říkal jsem, že 4,7 přeskočíme. Tak. Dobrý, takže máme objem V1 a V2. V obojím je teda stejné množství, takže stejné látkové množství. Označíme si ho jako N. A ty plyny jsou na stejné teplotě, T1 je T2 je T, ale jo, P1 se nerovná P2 a my tady ty dva plyny sloučíme a ptáme se, jakou maximální práci během toho vykonáme. Super. A aby se zachovávala entropie, no tak tím teda budeme říkat, že chceme, aby entropie toho prvního plynu, na který je na tlaku P1, a entropie toho druhého plynu, který je pod tlakem P2, se rovnala S3, to je teda entropii
a toho plynu po sloučení. Super, no a využijeme teda čtyři jedničky k tomu, abychom spočítali, že S1 je teda NCV, jo, molární tepelná kapacita, LN krát, jo, teda si označím tu teplotu jako T0, ne jako T. Jo, jasně, jsou původně na stejné teplotě, ale po tom smíchání můžou mít jinou teplotu, pardon, se omlouvám tady, jo, ta počáteční teplota je T0 a ta výsledná, pro kterou budu počítat strojku, tu si označím jako T. Takže entropie toho prvního plynu je NCV ln T0 plus NR ln V1 minus NR ln N plus K krát N. Super. Pak mám ten druhý plyn, který má všechno stejné, jeho N molu a má stejnou teplotu, ale má jiný objem, že jo, jiný tlak. Takže tady budu mít NCV ln T0 plus NR ln V2 super minus NR ln N plus K krát N. No a ještě si vyjádřím entropii té směsi. Jo, takže tam mám 2N molů, takže tady je 2NCV ln a smíchají se na teplotu T. Jo, mícháme adiabaticky, ne izotermicky, takže se nemusí zachovat teplota. Plus 2N R ln a smícháme na objem V1 plus V2, že jo? Říkal jsem, že zachovám objem a těch částic mám 2N, super, minus 2N R ln 2N je ten člen s látkovým množstvím a plus tady bude 2KN. Že tu konstantu neznám, no ale vidím, jo, že když budu chtít, aby se S1 plus S2 rovnalo S3, tak KN, KN a 2KN se mi rovnou škrtá a tady na ten člen můžu zapomenout. A teďka už je to jenom vyjadřování, jo, takže za S1, S2 a S3 dosadím do tady té rovnice a kouknu se, co mi vyjde. Je otázka, jestli tady ještě něco nepůjde škrtnout. Obávám se, že jo, ještě půjde, že jo, ten člen tady minus NR ln N minus NR ln N, tak ten se sečte na minus 2 NR ln N, takže tady s tím nkem z toho logaritmu se to taky dá ještě škrtnout a zůstane mi tam jenom tahle ta dvojka, že jo? Super, a teďka už to teda dám do rovnosti. A takže co tam vyjde? Takže budu tam mít na jednu stranu, tam budu mít 2 N CV ln T0. To je ten člen s teplotami, že jo? S S1 plus S2, ho tam mám dvakrát. Super. Plus N R ln, a tady by bylo, že jo, V1 plus NR ln V2, tak já si to rovnou napíšu jako V1 krát V2. Ať já se s tím už dál netrápím. A pak tam tedy bude ten člen 2 NR ln N, který jsem škrtnul. Tak a tady tohle se musí rovnat teda 2 N CV ln T. Super. A pak mi tam teda nutně zbyde 2N R ln součtu objemů. Tak jo. A z toho členu 2N R ln 2N mi tam zůstane jenom 2N R ln dvěma. Ale na dvojky. Tak super, teďka když na to chvilku budu koukat, tak můžu celou tu rovnici vydělit látkovým množstvím a to mi všude zmizí. No a pak už je to jenom o vyjadřování, že jo? Takže já si na jednu stranu hodím všechno, co mi závisí na teplotách a na druhou stranu všechno, co mi závisí na objemech a zkusím z toho něco vykoukat. Takže když to udělám, tak tohleto nechám vpravo a teploty dám teda doprava a hodím k tomu T0, kde když já to budu odečítat, že jo, tak tam mám to 2 CV, to mi zůstane u obou, ale minus ln to 0 bude znamenat, že to je logaritmus podílu, takže nechám 2 CV ln
T lomeno T 0. A to jsou všechny členy, které závisí na teplotě, jo, až tady na tu konstantu, já to nechám na druhé straně. A tady tohleto se musí rovnat teda, když to hodím na druhou stranu, tak tady bude NR lnV 1 V2 a tady mám, jo, N jsem škrtnul, pardon, tady mám 2R lnV 1 plus V2. Takže a na druhou stranu tohleto se musí rovnat R krát ln V1 krát V2, to je tady tohleto. A když jsem tohleto hodil doleva, dvojku dám jako na druhou dovnitř do logaritmu, tak tam bude s mínusem, takže tady to budu dělit V1 plus V2 na druhou. Tak super. A pak tady ještě bude teda plus 2R ln 2. OK, tak tady zase můžu tu to R-ko, že jo, vytknout z těch obou členů. A dvakrát znamená, že to je 2 na druhou je 4 a tady je plus. Hodím to dovnitř na logaritmus součinu a vidím, že tady budu mít R krát ln 4 V1 V2 lomeno V1 plus V2 na druhou, že jo, je ta pravá strana. No a teďka tady už se dá prakticky skončit, že jo, jenom se tady ještě malinko to povyjadřuje, jo, a když si uvědomím, že teda platí takováhle rovnost, že CP minus CV lomeno 2CV je to samé, co Poissonova konstanta minus 1 lomeno 2, že jo? To je jenom z toho, jak se definuje Poissonova konstanta. Tak ten výsledek taky umím potom přepsat na to, že T ku T 0 se rovná 4 V1 V2 lomeno V1 plus V2 na druhou. To celé, teda na gamma minus 1 polovin. Jo, když ještě tady se budu zabírat tím CV a trošku si s tím pohraju. Tak, no a tohle to už je teda výsledek, jo, protože tady z toho já umím vyjádřit, jo, že T rovná se T0 krát tady tenhle ten koeficient, takže vím, jak se mi změní teplota. A jo, já vím, že otázka byla na to, že máme spočítat práci, maximální práci, kterou může ten plyn vykonat při smíchání těch dvou objemů. A pro systémy, kde vnitřní energie je jenom funkcí teploty, tak jsme tady našli odpověď, jo, prostě tam za teplotu dosadím T0, za teplotu tam dosadím T a spočítám rozdíl vnitřních energií a to je práce, kterou mi vykonal plyn. Jo, takové systémy určitě existují, ale tady u toho příkladu nejde najít obecnější výsledek. Bohužel. Tak jo, no nicméně tohle je teda 4 osmička. Tak a teďka se teda vrhneme do příkladů, které jsou k přednášce volené. Jo, jsou to příklady na různé zákony, které se v termodynamice na přednášce dělají. První z nich je teda 4 devítka. Opa. Tak, tady ho mám. Otázka je, jak se změní měrná tepelná kapacita vody, pokud do ní přisypeme sůl, tak, aby vznikl 1% roztok. Tohle je hodně, hodně rychlý příkládek, je to jenom prostě na takový úvod zopakování tepelných kapacit. Tak, jo, když já si označím jako měrnou tepelnou kapacitu vody jako C1, teda, najdu si v tabulkách, že to je 4185,5 joulů na kilogram a Kelvin. A měrnou tepelnou kapacitu soli, že je 36,8 zase teda joulů na kilogram a Kelvin. Tak my máme teda určit, jak se změní měrná tepelná kapacita vody, když vytvoříme 1% roztok soli. Dobrý, tady na to je potřeba si jenom zopakovat, jo, jak se pomocí měrné tepelné kapacity vyjadřuje přijaté teplo. Tak přijaté teplo nebo teplo potřebné na to, abychom změnili teplotu o delta T, když budu mít teda směs vody a soli, tak umím vyjádřit, takže vezmu teda hmotnost vody krát tepelnou kapacitu vody krát to delta T plus hmotnost soli krát měrnou tepelnou kapacitu soli krát delta T. A tohle je teda vyjádření
tepla, které potřebuje na to, abych ohřál směs vody a soli o delta T, že jo, to je přímo z definice tepelné kapacity. No a teďka já zkusím tady tenhle ten výraz upravit tak, abych v něm viděl, jakou tepelnou kapacitu má celá ta směs, že jo. Takže první krok, jo, tady z toho já budu chtít vyjádřit, jo, tuhle rovnici v takovém tvaru, abych tam měl celkovou hmotnost krát tepelnou kapacitu krát delta T. Tak abych to udělal, tak já z toho zkusím vytknout to M1 plus M2, že jo? To je teda celková hmotnost té mojí směsi. No, tak tady jsem nevytvořil nic jiného než M1 C1 plus M2 C2 lomeno M1 plus M2 delta T. No a teďka, když tohle si označím jako M, že jo, tu hmotnost toho celého roztoku, tak potom teda vidím, že tohleto už není nic jiného než M krát jo, něco, co já si označím jako tepelnou kapacitu a celé té směsi M krát C krát delta T. A když dopočítám to C, tak vidím, že mám měrnou tepelnou kapacitu té směsi. Jo, a tím pádem, hopla, když se na to podívám, že jo, a čemu se rovná to C, jo, no tak to není nic jiného než M1 ku celková M krát C1 plus M2 ku celková M krát C2. Tím, že v zadání bylo, že máme vytvářet 1% roztok, tak tohle je 0,99, že jo, protože 99% hmotnosti tvoří voda a tohle je 0,01 a už mám koeficienty, se kterými a pronásobím ty původní tepelné kapacity a sečtu je. No a když to udělám, tak to C vyjde přibližně 4144,0 joulů na kilogram a Kelvin. Jo a tady je důvod, proč se teda, nebo jeden z důvodů, proč se solí voda, jo, že snížíte tím měrnou tepelnou kapacitu, když budete mít 1 kilogram směsi anebo 1 kg destilované vody, tak ta směs bude potřebovat menší teplo na to, abyste ji ohřáli. Super, takže to je 4,9, jo, je to jenom na zopakování měrné tepelné kapacity. Myslím, že je nic náročného. A teďka přijdou teda poslední dva příklady, 4,10 a 4,11, které jsou na Gulbert-Waagheho zákon. Gulbert-Waagheho zákon je jedna z otázek u zkoušky, jo, takže doporučuji si ho určitě projít. A jo, pardon, vidíte, já jsem přeskočil 4,10 ještě. 4,11 a 4,12 budou na Gulbert-Waagheho zákon. 4,10 bude ještě na Clausiovu Clapeyronovu rovnici. Zase, jo, to je další otázka, možná u zkoušky, takže taky doporučuji se na ní podívat. Tak jo, takže 4,10. Tady máme zadání. Je to o halonových hasicích přístrojích. Takže změřili jsme, že tetrachlormetan neboli chlorid uhličitý, tetrachlor se mu často přezdívá náplň halonových hasicích přístrojů, má teploty varu 40 stupňů při tlaku P1 28,4 kPa a P2 80 stupňů při tlaku P2 111,5 kPa. Máme z toho určit, jaké je měrné skupenské teplo varu. Tak jo, je to příklad na teda Clausiovu Clapeyronovu rovnici, takže se na ní pojďme podívat a zkusíme ji tady vyřešit pro tady ten příklad. Takže jo, tady někde teda máme, že já ty teploty už nebudu opisovat, jo, nechám jenom tu Clausiovu Clapeyronovu rovnici, takže Clausiova Clapeyronova rovnice. No, tak ta popisuje teda, jo, že jo, PT křivku nasycených pár. Jo, odvozuje se na přednášce a říká teda, že dP podle dT, že tlak nasycených pár se v závislosti na teplotě mění jako L lomeno T krát delta malé V, kde teda tohleto je měrné skupenské teplo. Té dané látky, kterou tam mám, jo, kolik potřebuju, aby tuhá látka přešla v kapalinu, kapalina, aby se vypařila a dělím to teda teplotou, na které to počítám a delta V je
rozdíl příslušných molárních objemů, jo? Takže tohle to není nic jiného. Tohle je rozdíl molárních objemů. A teda není to teda nic víc, jo? Než že odečítám ten větší od toho, teda ten menší od toho většího. Takže když my tady máme plyn a kapalinu, že jo? Když se nám vypařuje tetrachlor, tak rozdíl molárních objemů je rozdíl molárního objemu plynné fáze a kapalné fáze. Jenom připomenu, jo, tohle to prostě není nic jiného než objem plynné fáze ku počtu molů v plynné fázi minus teda objemu kapaliny ku počtu molů v kapalině, když proběhne ta příslušná fázová změna, že? Tak, super. A my teda zkusíme, jo, mafitovat řešení Clausewovy Clapeyronovy rovnice na ty teploty a tlaky pro tetrachlor, které jsou v zadání. Takže my zkusíme vyřešit Clausewovu Clapeyronovu rovnici tady pro ten tetrachlor. A první krok k tomu, abychom to mohli udělat, je si, musíme si uvědomit, že rozdíl molárních objemů plynné a kapalné fáze, tak tady v tom případě, že když se na to podíváme, tak on půjde vyjádřit taky jako Vp krát 1 minus Vk ku Vp. No a že jo, tady se dá hodně očekávat, že tady tohleto bude hodně malé, že, jo, že jo, ten tetrachlor, jakmile se vypaří, tak zabere mnohem větší objem. Jo, to platí pro většinu látek, že jo, a takže tady se udělá, aby ta rovnice byla snadněji řešitelná, jo, tak tady si udělá taková první aproximace, že tohle je teda přibližně, pardon, už tady píšu přibylnovky, přibližně rovno jenom molárnímu objemu té plynné fáze. No a druhou aproximaci, kterou tady uděláme, tak my budeme o tom tetrachloru předpokládat, že se chová jako ideální plyn, to teda znamená, že Vp, krom toho, že se to rovná té změně molárních objemů, tak se taky dá napsat jako RT lomeno P, že jo? PV je NRT, ale tohle je molární objem, takže tohle je ideální, stavová rovnice ideálního plynu, kde jsem teda dosadil molární objem. A když to teda udělám, že jo, tak já za VP vím, že mám dosadit RT lomeno P a VP vím, že mám dosadit za delta V do Clausewovy Clapeyronovy rovnice, takže dohromady teda člověk dostane, že dp podle dt se musí rovnat l krát p lomeno r krát t na druhou. Jo, jenom jsem tam dosadil postupně. Pardon. Tak, super. No a teďka tady mám zase diferenciální rovnici. A my to teda zase ta diferenciální rovnice je separabilní a já ji budu umět přeintegrovat, jo, mezi bodem P1 a T1 na TPT křivce a P2 T2, takže přeintegruji určitým integrálem prostě od P1 do P2 a od T1 do T2 pro tu pravou stranu a kouknu se, jak mi bude záviset to P1 a T1 na P2 a T2. To je tady postup, jo. Když bych to nechtěl řešit takhle tím určitým integrováním, jo, tak já si ji vyřeším jako prostě separabilní diferenciální rovnici a pak tam dosadím řešení P1, T1, řešení P2, T2 a kouknu se, jak závisí. Tohle to je něco rychlejší. Tak jo. Takže když napíšem teda řešení té separabilní diferenciální rovnice, to, co musí splňovat tu integrodiferenciální rovnici, že jo, tak to je integrál podle dp z 1 lomeno p se musí rovnat teda l lomeno r l lomeno r krát integrál z dt lomeno t na druhou a já jsem říkal, že chci integrovat od T1 do T2 rovnou a od P1 do P2 rovnou, ať se s tím nemusíme potom trápit. Tak, dobrý, takže vlevo Newtonova formule, že jo, tohle je ln P2 minus ln P1 a to se musí rovnat minus L lomeno R krát, že jo, 1 lomeno T od T2, od T1 do T2, takže B minus A, 1 lomeno T2 minus 1 lomeno T1. Tak jo, a tady z toho umím vyjádřit, že logaritmus
P1 ku P2, jo, vynásobím to celým mínusem a pak vezmu logaritmus rozdílu. Vida. Tady chybička ve skriptech to vypadá, ale tady by mělo být určitě P2 lomeno P1, že jo? Pokud jsem to nepřenásobil mínusem, nechám to takhle, mínus a lomeno R. Jo, já jsem to vynásobil mínusem, haha, v těch skriptech, pardon, pardon. Takže po přenásobení mínusem je tady ln P1 lomeno P2 se rovná mínus L lomeno R krát 1 lomeno T1 mínus 1 lomeno T2. Tak, super. A z toho teďka mi vyskočí, jo, že já znám P1 a P2, T1 a T2 a R-ko, molární plynovou konstantu, znám taky. A můžu tam dosadit, vyjádřím si z toho L-ko a vychází, že L je teda přibližně 31,4 kilojoulů na kilogram. Já, pardon, L je 31,4 kilojoulů na mol, že jo. Dobrý, tak. A tohle je teda molární skupenské teplo a dá se převést na měrné skupenské teplo. Doufám, že jsem to předtím neříkal špatně, to se omlouvám. Jo. V Clausiově Clapeyronově rovnici vychází molární skupenské teplo a měrné skupenské teplo potom si umím vyjádřit pomocí molární hmotnosti tetrachloru a když to udělám, jo, tak tady vyjde, že teda měrné skupenské teplo je 204,22 joulů na gram. Super. A jo, tohle je výsledek, který jde srovnat na sládku, kterou asi dobře známe. Když se podívám na měrné skupenské teplo vody, tak to vychází, že jo, to je přibližně 2264,76 joulů na kilogram, takže je mnohem menší. Takže se mnohem snadněji odpaří a je to důvod účinnosti halonových hasicích přístrojů. Asi sem rovnou doplním, že halonové hasicí přístroje už se ve většině případů nesmí používat, protože z nich při hašení halonovým hasicím přístrojem vznikají freony a ty ničí ozonovou vrstvu. Ale už se vyvinuly halotronové hasicí přístroje, které jsou založené na hrozně podobné látce, jo, takže prostě vypustíte kapalinu, která se poměrně snadno vypaří a tím vypařením ochladí plameny toho požáru a ta pěna potom zamezí přístupu kyslíku a jsou to hrozně dobrý hasicí přístroje, jsou to asi ty nejúčinnější a můžou se používat na hašení všeho, kromě horkých kovů a jako horkých pevných materiálů, když je někde něco hodně žhnoucí a rozhavené, tak by se na to neměl používat, ale může se používat k hašení elektroniky, dřeva. Jo, co vymyslíte? Je hodně účinný. Dobrý, takže takhle se použije Clausiova-Clapeyronova rovnice pro popis halonového hasicího přístroje. A teďka teda už nám zbývají ty poslední dva předeslané příklady, 2.11 a 2.12, které jsou na Gulbert-Waageho zákon. Jo, znova opakuju, Gulbert-Waageho zákon je teda u zkoušky, je to hodně častá otázka, doporučuji zopakovat, nejenom tady pomocí těch příkladů. Takže, jo, my z Gulbert-Waageho zákona máme ukázat Brown-Le-Chatelierův princip a máme to ukázat na dvou systémech. Jo, takže obecně Brown-Le-Chatelierův princip, že jo, ten říká, že když zvýšíte tlak systému, tak ten systém na to bude reagovat tak, že sníží svoje látkové množství. A jo, popisujeme teda systémy, kde mám nějaké dvě látky v chemické rovnováze. Pardon, nejenom dvě, ale mám prostě N látek v chemické rovnováze.
Tak, a takže podíváme se na to v příkladu 4.11 úplně konkrétně. Máme uvažovat dinitrogen tetraoxid a ten bude tvořit chemickou rovnovážnou směs s oxidem. Dusičitým, jo, a ty látky budou přecházet jedna na druhou podle tady té chemické rovnice. A máme ukázat, že celá směs reaguje na zvýšení okolního tlaku a snížením celkového počtu molů chemické směsi a směs tak zmenší svůj celkový objem. Jo, takže to, jak ta směs reaguje na zvýšení tlaku, tak to je Brownlee-Châtelierův princip, ale my k němu dojdeme z Gulbert-Waagého zákona působících hmot, že jo? Jo, který popisuje rovnováhu směsi chemických látek. Tak, super. My tady na to, jo, budeme teda chtít použít Guldbergovy zákon, takže Guldberg Waage, řeknu, tak ten říká, že teda, jo dobrý, mám tady chemickou rovnici, jo, řekněme, která bude vyjádřena, takže mám stechiometrický koeficient krát nějaká látka 1, přechází tam a zpátky na třeba stechiometrický koeficient nějaké druhé látky plus stechiometrický koeficient třetí látky, tak Guldberg-Waagého zákon říká, že koncentrace, vždycky součin koncentrací umocněných na stechiometrické koeficienty pro pravou stranu a pro levou stranu, když dám do podílu, tak to se rovná konstantě, která závisí jenom na teplotě. Jo? Takže tady v tom případě, třeba pro tady tu rovnici, kde mám teda jenom tři látky, tak součin koncentrací látek vpravo se jo, umocněných na příslušné stechiometrické koeficienty, takže koncentrace látky 2 v tom celkovém objemu na N2 krát teda C3 na N3 ku součinu koncentrací, které jsou umocněné na příslušné stechiometrické koeficienty vlevo. Tady mám jenom jednu látku, takže mám jednu koncentraci na N1 se rovná teda nějaké konstantě od teploty jenom. Závisí to jenom na teplotě. Tak, takhle to teda vypadá. A tady pro ten náš příklad, jo, kdy teda uvažujeme N2 o 4, které přechází tam a zpátky na 2 NO2, tak budeme chtít napsat Guldberg-Waagův zákon pro tady tu chemickou rovnováhu. No, super. Takže jenom tam budu potřebovat nějak poznačovat látková množství. Jo, takže budeme nad tady tou reakcí přemýšlet tak, že začala a já jsem měl jenom ten dinitrogen tetraoxid a měl jsem ho, jo, řekněme, nebo takhle, asi nemusím psát ani Na, dám tam jenom A molů, čiže ať jsem stejný jako ve skriptech, myslím, že tam je to Ačko, jo, dobrý, A molů N2O4 na začátku. A potom, jo, mi proběhne, napíšu to takhle, x reakcí a z toho mi teda vyjde, že po těch x reakcích, jo, tak se dostanu do rovnováhy a po těch x reakcí tam budu mít teda Na, což je A minus x molů toho dinitrogen tetraoxidu a po těch x reakcích, že jo, mi tam vznikne 2x toho oxidu dusičitého molů. Takže dohromady celkově tam budu mít teda N, což je Na plus NB, což je A plus X, jo, ve výsledku molů plynu. Jo, takže začal jsem s A moly toho N2O4, nechal jsem proběhnout X reakcí, tak jsem se dostal do rovnováhy, takže jsem zůstal u A minus X molů toho N2O4 a s 2x moly a NO2. Celkově teda mám potom A plus X molů. No a tady už mám všechno připravené pro to, abych uměl dosadit do Guldberg-Waagého zákona, jo? Protože si jenom uvědomím, že koncentrace
koncentrace těch jednotlivých reaktantů. Hopla. Pardon. A jsou vždycky látkové množství ku objemu a té celkové směsi, že jo. No super, když tady na to přistoupím, tak potom teda napíšu ten Guldberg-Waagova zákon tady pro tu chemickou reakci, že jo, a ten mi teda bude říkat, že koncentrace teda látky B na druhou ku koncentrace té látky A, jo, to B je typicky asi, tady budu radši psát pravou stranu, takže ten oxid dusičitý a to Ačko je ten dinitrogen tetraoxid, tak, pardon, na prvou, že jo, je ten stechiometrický koeficient vlevo, tak to se musí rovnat nějaké, jo, já tady zatím napíšu F od T, protože já ještě budu chtít trošku upravit, abych dostal ten výsledek tak, jak je ve skriptech. Pardon, zase jednou limit mojí kamerky. Tak jo, takže tu koncentraci CB si teďka, když jsem si to takhle všechno označil, umím spočítat jako 2x ku V a CA, no tak tam nebude nic jiného než A minus X lomeno V. Tak super, a teďka teda můžu dosadit do Guldberg-Waagova zákona a budu tam teda mít 2x lomeno V na druhou ku teda A minus X lomeno V se rovná F od T. Tak, super. A teďka ještě to, co tady potřebuju, je teda ta stavová rovnice ideálního plynu, že? Takže jenom pro připomenutí. Tady potřebuju v tom tvaru, že OK, napíšu jí takhle PVNRT, takže z toho já si budu chtít vyjádřit Včko je N ku P krát teda G od T, že jo, to je to RT, jsem si označil jenom jako G od T, ať se s tím nemusím trápit. A teďka už mám všechno, co potřebuji na to, abych dosadil do Guldberg-Waagova zákona a získal teda Brown-Le-Chatelierův princip. Jo, já tam potřebuji za to Včko dosadit, že jo, protože Brown-Le-Chatelierův princip hovoří o tlaku, ne o objemu. Tak super, takže jedna Včko se mi tady škrtne a pak tady mám jedna lomeno V, že jo, takže když to přepíšu, jo, tak tady nemám nic jiného než 4x na druhou lomeno A minus X krát V. To se má rovnat F od T. A sem za to V můžu dosadit ze stavové rovnice ideálního plynu, že jo. A když to udělám, tak mě tam teda zbyde, jo, pardon, takže tady bude 4x na druhou lomeno A minus X krát teda N-ko, nechám tady, 1 lomeno P, mi vyskočí nahoru jako P, a když to dám doprava, tak tady budu mít teda F lomeno T lomeno P. Super. Jo, tady bylo V, a pak jsem to tím přenásobil, je to správně, a potom tady bylo krát G od T, takže tady potom bude ještě krát G od T, to hodím taky na druhou stranu. Tak, jo, takže jsem sem za V dosadil odsud a jenom jsem to upravil, Gčko jsem dal doprava, P taky a ne jsem tady nechal. A za celkové látkové množství taky vím, co mám dosadit, jo, to jsem si připravil, že je A plus X, takže tady budu mít 4X na druhou lomeno A minus X krát A plus X je A na druhou minus X na druhou, se teda rovná, jo, když si F krát G označím jako nějakou K od T, no tak to je prostě K od T lomeno P. Super, no a teďka, jo, mi chcem ukázat, že teda když budu zvedat tlak, takže se mi sníží celkové látkové množství směsi, no tak je vidět, že, jo, že když si jako alfa označím teda x ku a, to znamená, kolik, jaké procento toho dinitrogen tetraoxidu
se přeměnilo. Jo, tak když teda tohleto půjde hodně, když tohleto půjde knížce, když x bude A, no tak veškerý tetraoxid se mi přeměnil na ten oxid dusičitý a že z té chemické rovnice vidím, že se mi zdvojnásobí látkové množství a naopak, když všechny molekuly přejdou teda na dinitrogen tetraoxid, tak budu mít přesně poloviční celkové látkové množství, jo. Než teda, když je všechno v oxidu dusičitým. No a takže já si zkusím vyjádřit, jak vypadá alfa v závislosti na té konstantě, protože pracuji na nějaké teplotě a tlaku, který právě chci měnit. A že jo, když to udělám teda, jo, tak tadyhle, já bych to roznásobil tím a na druhou minus x na druhou, tak bych to celé vydělil a na druhou a z toho by mi vyšlo, že teda alfa se rovná odmocněna z ta konstanta od teploty ku konstanta od teploty plus čtyřikrát tlak. Jo, no a teďka tady, když se podívám na ten výsledek, tak když já půjdu s tlakem do plus nekonečna, tak alfa mi půjde k nule. Takže nula se přemění. Jo, nula, takže nula se přemění a všechno v té látce zůstane jako oxid, jako tetraoxid. A naopak, když s péčkem půjdu k nule, tak to alfa bude jednička a všechno přejde do toho oxidu dusičitého, takže se mi zdvojnásobí celkové látkové množství. Jo, takže tohle je Bram-Le-Chatelierův princip a odvodili jsme ho z Guldbergského zákona. Ještě se podíváme na jeden hodně podobný příklad, kde jenom prostě ty rovnice budou o trošku složitější. Ale princip toho příkladu je úplně stejný. Takže tady máme teda uvažovat pro změnu chemickou rovnováhu. Je to teda příklad 4.12. Ten je tady. Jo, máme uvažovat chemickou rovnováhu mezi peroxidem vodíku a plynným vodíkem a kyslíkem. Jo, takže a zase tady máme ukázat teda, že tady funguje Bram-Le-Chatelierův princip a zase na to půjdeme z Guldbergského zákona. Tak jo, takže máme tady teda uvažovat H2 plus O2 přechází tam a zpátky na H2O2, na peroxid vodíku a zase jo, tady proto napíšeme teda Guldbergského zákon. Jo, takže když já si označím třeba látkové množství peroxidu vodíku a jako co? Asi jsem chtěl. Jo, ne, pardon. Uděláme to takhle. Uděláme to takhle. Na začátku budeme mít A molů vodíku, B molů kyslíku a proběhne mi X reakcí, takže mi vznikne X molů peroxidu vodíku. Jo, takhle nad tím budu uvažovat, podobně jako předtím. No, dobrý, takže když budu chtít vyjádřit po tom, co dojde k rovnováze, jo, tím, že proběhne x reakcí, tak budu mít teda n a látkové množství vodíku a minus x, budu mít nb, bude b minus x a řekněme nc bude teda x molů. Jo, já teda říkám x reakcí, ale prostě, že jo, vydělil bych to Avogadrovou konstantou a měl bych x, je teda látkové množství, které se přemění na peroxid vodíku. Tak jo. A tady z toho už zase budu vědět, co mám dosazovat do Guldbergského zákona, že jo, protože jo, ten mi teda bude říkat, že koncentrace té látky C, peroxidu vodíku, na stechiometrický koeficient je jednička, teda součinu koncentrací na stechiometrické koeficienty, takže CA zase na jedničku, krát CB zase na jedničku, všechny ty stechiometrické koeficienty 1 se rovná teda nějaké funkci od teploty. Je to konstanta, která závisí jenom na teplotě, že Guldbergvágy, a do něj jdu dosadit, takže koncentrace zase peroxidu vodíku, jo, no tak to je teda NC, to je X ku objemu, lomeno teda, jo, je na prvou, ku koncentrace
Ačka, tak to je látkové množství Ačka je A minus X, tak jak jsem si to definoval, že jo, ku objemu, zase na prvou, krát teda B minus X, ku objemu je koncentrace toho kyslíku. A tohle z toho se teda rovná nějaké funkci od teploty, takže jedno Včko se škrtne, jedno Včko se škrtne a jedno Včko skočí nahoru. Takže když to dám dohromady, tak tady budu mít x krát v lomeno a minus x krát b minus x. Se rovná teda nějaké funkci od teploty. A zase jo, my bychom chtěli dojít teda k Bramhle-Chatelierově principu a ten teda hovoří o tlaku a ne o objemu, takže zase tady použijeme stavovou rovnici ideálního plynu a vezmeme, že PV je n RT. A z toho teda zase budeme chtít dosazovat za objem úplně stejně jako předtím. A V je N lomeno P krát nějaká funkce od T, to je teda R krát T. Tak a když teda sem dosadím, tak dostanu, že budu teda mít x krát celkové látkové množství, tak když posčítám NA, NB a NC, že jo, když se na to podívám, tak to je A plus B minus X. Jo, je celkové látkové množství, takže tady budu mít X krát A plus B minus X. Super. Q teda A minus X krát B minus X. A všechno to, co mi tam zbylo z toho dosazení, tak hodím na druhou stranu. Takže to je krát P děleno G. Takže tady to se rovná P krát F od T lomeno G od T. No a tady tenhle ten podíl, já si tentokrát zase označím jako k od t. Jo a mám teda takovouhle kvadratickou rovnici pro x. Jo, mě zajímá teda, jak vypadá to x, kolik mi proběhne reakcí zleva doprava, v závislosti na tom, jestli zvedám nebo snižuju tlak. Jo. Tak, super, no, takže tady si s tím člověk musí chvilku hrát a přemýšlet, aby, jako, aby to všechno vyřešil, ale v pohodě, já už tady přestanu psát tu závislost K na teplotě, jo, tak konstanta K je prostě konstanta závislá na teplotě dál a zkusím vyřešit tady tuhle tu kvadratickou rovnici, respektive podívat se na to, jak vypadají její řešení. Takže já tady vezmu minus x na druhou plus a plus b krát x, to jsem jenom roznásobil toho čitatele tady a doprava dám všechno a vynásobím to tím jmenovatelem, jo? Takže tady nechám, že to je P krát K krát teda A minus X krát B minus X. Super. Tak, nechám tam PK, hopa, PK a roznásobím ty dvě závorky, takže tady budu mít AB minus AX minus BX plus X na druhou. No a teďka je vidět, že dostávám kvadratickou rovnici, že jo, když dám všechno doleva a vytknu z toho všechno, co je u x na druhou, u x a absolutní člen, tak budu mít kvadratickou rovnici, takže tady budu mít, když to hodím všechno doleva, že jo, tak tady je teda minus x na druhou krát. A tady je jednička, to je za tady to minus x na druhou plus pk, jo, protože já jsem to házel doleva, takže mi to tam vyskočilo s minusem, to pk u x na druhou. Super. Plus teda x krát a plus b, tak to je tady tenhle ten člen. Opa. A jasně, když se na to podívám, tak tadyhle bylo a plus b, že jo? Když to hodím na druhou stranu, vytknu z toho x, takže tady nechám jedničku a udělám tady plus pk a to jsem hodil všechno, co je u xu, že jo? X, A, B, jednička je tady ten člen, jo, jasně, a 1 plus PK je to, co mi tam zbylo. A ještě tady budu mít minus A, B, PK je ten absolutní člen, se rovná 0. To je tady tohle, když jsem to všechno házel doleva. No, super. A teďka, když tohle to, že jo, trošičku přepíšu, jo, tak vynásobím to minus jedničkou a jenom si tam označím jednu konstantu a vydělím to tím 1 plus pk, jo, že tady to vydělím 1 plus pk, vynásobím minusem a něco málo označím. Takže po těch úpravách to bude x na druhou, to je minus děleno 1 plus pk,
tady bude minus, protože jsem to násobil minus jedničkou a dělal 1 plus pk, mi tady dá x krát a plus b. Super. A tady právě si jenom malinko to označím, tady udělám, že to je plus ab, minus jsem tam dal dohromady a dělal jsem to 1 plus pk a to si označím jako nějaké z, se rovná 0, jo, takže kde teda z je pk lomeno 1 plus pk. Tak super. A když teda jsem tohle udělal, známe to takhle, ať to máme na očích. No tak vidíme, jo, že teda hledám nějaké řešení kvadratické rovnice a jo, když si člověk prostě vzpomene na to, jak vypadají kvadratické funkce, no tak tady prostě tohle z toho mi zadává nějakou parabolu, kde teda pro z se rovná jedné, jo, takže když bych tady měl plus ab, no tak to je, že jo, strašně jednoduchá parabola. A tam má kořeny v a v b, že jo. A musím se podívat na to, jak vypadá to zetko, že jo. Takže zetko bude jednička, když p krát k půjde do plus nekonečna. Takže pro nekonečný tlak se dostávám k z rovná se 1 a tam potom řešení je a a b, jo? Takže pro z rovná se 1 dostávám řešení, že x je a, x je b. Nebo, no, x je a, jo, nebo x je b, asi takhle bych to měl napsat. Jo, takže proběhnou všechny možné reakce zleva doprava, že jo, když se nad tím člověk zamyslí, jak jsme to měli, bylo H2 plus O2, přechází tam a zpátky na H2 O2. Jo, takže když mi proběhne tolik reakcí, kolik jsem měl vodíku, nebo tolik reakcí, kolik jsem měl kyslíku, tak všechny možné reakce proběhly doprava, takže pro nekonečný tlak jsem tady. No a pro libovolné jiné, jo, když si vezmu to káčko v Guldberg-Vágovi je kladná konstanta, závislá na teplotě, ale pořád kladná. A P je taky, řekněme, nezáporné číslo, takže tohle to celé pro reálný případ je vždycky mezi nulou a jedničkou. Takže od toho z rovná se jedna, já s ním můžu jenom klesat. A z toho, jak vypadají paraboly, jo, tady ten zápis kvadratické funkce, tak když já vykreslím to, co je vlevo, tak když to z budu zmenšovat, tak jediné, co se mi stane, je, že ta parabola se bude posouvat postupně níž a níž. Jo? Takže tadyhle ty jsou pro z, řekněme, mezi, jo, řekněme, otevřený interval mezi nulou a jedničkou a postupně se teda budou snižovat. Až pro teda z je rovno nule, se dostaneme tak, že tady bude kořen 0, jo? Dřív nebo později, takže tohle se to bude pro z se rovná 0, jo, pardon, jo, a tady je 0, no a teďka, jo, já jsem tady bez újmy na obecnosti předpokládal, že mám méně vodíku, že to Ačko je vlevo, že jo? Teoreticky by to Ačko mohlo být větší než Bčko, ale řekněme, že mám prostě méně vodíku. Jo? No a tak to vypadá tak, jo? Když se podíváme teda na to, jo, to Zko mi ovlivňuje řešení pro tu rovnováhu, řešení Guldberg-Vágeho. Zko má maximální hodnotu rovnou jedničce, když půjdu s tlakem do plus nekonečna a v ten okamžik mi proběhne tolik reakcí, kolik mám reaktantů, jo, to menší množství, když Ačko je menší, tak jich proběhne právě A, takže všechno Ačko se mi přemění doprava. A že jo, když se podívám na tu reakci, tak pokud se posunu úplně doprava, tak mi právě klesá celkové látkové množství té mojí směsi. A když s tlakem naopak půjdu k nule, tak se postupně dostávám k tomu, že x bude jako řešení mít právě jenom nulu, jo, protože maximálně může proběhnout těch řešení A, že jo, teda řešení maximálně může proběhnout těch reakcí A, pokud je Ačko menší. No a takže to, jo, tady ta pravá řešení není potřeba uvažovat, nemůže mi proběhnout víc reakcí, než mám reaktantů. A
když půjdu s tlakem teda k nule, tak se dostávám k tomu, že mi proběhne nula reakcí a ta látka bude mít maximální látkové, ta směs bude mít maximální látkové množství. Jo? Takže to je Brownlee-Châtelierův princip. Já ještě tady u toho příkladu. Tak jo, moc díky za pozornost a zase se uvidíme u páté kapitoly.